vyletila před 2 týdny, před 3 týdny, 7-5 a 7-6, takže vyrovnaný zápas. Česká grandslamový turnaj. Italka, která se dokázala dostat až do světového žebříčku. V současné době je tady titul. Velká. Vzhledem k tomu, že už je 30 let, těsně po Roland Garros bude nějaké obhajoby bodů nestará. To všechno už má za sebou. Takové ty velké nervy, se to především to, že na hraní desítky se poslala 11. Ale ve svých prvních 8 finále na 0-8 až ten 9. finále zlomil 2007. A poté zestup jako v roce 2009 ještě přidala vítězství v Moskvě. A loni Barcelona a Roland Garros, třetí vrchol kariéry českého ne. Svůj první titul dokázala být ve finále na turnaji v Bruselu. Celkově už to bylo 4. finále. Dokázala být ještě finále ve Štrasburku v roce 2006. To jsme podepili se v německé Guangzhou. A Švejcarské má nejlepší období. Sezónu začínala teď už je 25. což je její nejlepší žebříčkové umístění. Vyrovnala svůj nejlepší grandslamový výsledek, měla 3. kolo, bylo to řečeno druhý nejlepší výsledek tady na Roland Garros vůbec. Hodněkrát už ve 3. kole grandslamových dohádků to bilanci velkých turnajů prolomila poprvé na Australian Open letos, kde se dostala až mezi posledních 16. Dobu se Švejcarem také Martina Passaty v Americe, protože vždycky to byla taková nechci říct revolta, to trochu se oddělovala od té mezury čínských tenistek. Francesca asi letos se svými výsledky nechce nějaký úplně spokojená. A vidí, že má větší očekávání pokud že tady na Roland Garros. Ale čtvrtfinále na Australian Open, to je hodně slušný výsledek. Česká tým zkompletovala minimálně čtvrtfinále účast na všech grandslams. 6. tenistka. Určitě bude hodně zajímavé sledovat ten kontrast stylu, které tyto dvě hráčky mají, protože Švejcarek to je pravá, levá, plně stejně oběma rukama a příliš variace tam není, ani příliš nějaké